Já vás zdravím, přátelé z Radkova sadu. Víc jsem avizoval, že budu sejet trávu asi o týden o 14 dní později, tak jsem si dovolil s traktůrkem a s mojí rotačkou udělat malý test. Vedle seče soused, ale první se dostaneme k tomu mému traktoru, takže vidíte, že jsem to neměl úplně spuštěné dole, nesekl jsem to na nějakých 5 cm, ale cirka na nějakých 15, 18 do 20 cm, vidíte, že ty kolečka jsou v luftě. Co se stalo, tráva je pokosená, byť říkám ne úplně dokonale, trošku se omlouvám za horší kvalitu zvuku, ale točím to dneska z ruky. Každopádně, co jsem potřeboval udělat? Potřeboval jsem se dostat do sadu, zároveň jsem nechtěl zrušit ty nektarodárné rostliny a zároveň tahle tráva, která je mi opravdu už po prsa, by za chvilku lehla a bylo by to špatně. Jo, potom se to špatně, samozřejmě to můžete mulčovačem, můžete to dělat prostě rotačkou, ale tak se to trošku žvíká a jak vám tráva lehne, tak těma zubovýma sekačkama to jde opravdu těžko. Soused má malý traktůrek, seče to vždycky načisto, dělá to vždycky jednou, dvakrát za rok a ukážu vám prostě práci drtiče, kdy je samozřejmě energeticky více náročný, dělá takové kopky, seče vlastně ve stejný den jako já a seče takovouto trávu, což opravdu má minimálně metr. Za mě ten drtič je dobrý, jak jsem vám říkal v minulém videu, na prostě posečení nějakých náletových dřevin a tak dále, ale na jemné sekání to není. Každopádně uvidíme srovnání za třeba 14 dní. Jsem sám zvědavý, jak ta tráva poskočí. On si to tady dělá prostě tím drtičem, soused už to má posekané a jdeme teda na ten můj pozemek. To znamená, vidíte, někde jsem ten jetel nechal, je to takové dokousané, dožvíkané, ale to mě vůbec nevadí, protože já jsem chtěl zhodit tu nejvyšší trávu. Jo, když se podíváte dozadu, tak máte možnost vidět, že to je teď pěkně průchozí a po těch stranách, levé i pravé, jsem to vlastně kolem těch stromů sekl normálně malým zahradním traktůrkem. Tam se s tímto větším traktůrkem nedostanu. A co je vlastně smyslem, je to, že chci, aby ten jetel, potažmo ty nektarodárné a menšího vzrůstu menší rostliny dostali prostor, protože ta velká tráva by opravdu za chvilku lehla. S tím vzniká otázka, že pokud je tu někdo nějaký botanik, rád bych rozvázal teď nebo diskuzi na téma, jak správně sekat. Za mě rotační sekačka má 1,80 m záběr, jedu na redukovanou trojku bez problému. Ano, není to pěkně dokonale tady posečené, jak máte možnost vidět, ale zrovna tady mě čvachtají vody, tady se nám vzbudily ty vřídla, ale zároveň se chci dostat k té probírce toho plodu a nechci chodit v metrové trávě, takže je to vždycky něco za něco, jak jsem říkal, první odstranu ty malé, ty většinou opadají, pak ty napadané, dneska jsem to kompletně postříkal, takže jsem měl zemědělský den a jak jsem říkal, stříkal jsem to proti teda padlí na jabloních a proti těm šicím, dal jsem trošku výživy, já se tam vuxál a stříkal jsem to mospilonem. Takže vlastně mě to v loni přimělo k té myšlence, že když vlastně necháte část neposečenou nebo sečete to minimálně, tak vám tady prostě naroste teď aktuálně třeba kostival, což je dobré namazání a vidíte, že i včelky si jej rádi opílí, což je super. Takže říkám, proto jsem to sekal na tu výšku vyšší, takže ten jetel, když se podíváme, je prostě pevný, ono je také poválené, ale ono se ten tráva zbrchá a vzbudí. Za mě si myslím, že není potřeba se zdokonale, jo. Mám tady kopretiny, mám tady další rostliny, které pokvetou a to si prostě nechám na pozdější
na pozdější dobu. Jo, ukážu vám tady, že vám fakt nekecám, nevím, kde teďka muž se schoval. Jo, tady máte čmeláčka. Jistě jste čmeláka někdy viděli, ale pro mě ta symbioza sád versus příroda versus ti ptáci versus ostatní hmyz, nejenom včelí, je důležitý. Takže jako tak jenom ukázka, projel jsem to tím prostředkem, u těch stromů jsem to dělal 14 dní zpátky, teď na to mít stejně čas nebudu, budu se věnovat včelkám a dalším věcem, taky trochu i rodině, takže jsem vám chtěl ukázat, jakou práci ta rotačka pěknou dělá, prostě bez problému. Ona se ta tráva samozřejmě zvětí, tady mám ten močál, jo, tak je takové kostrbaté. Jo, ono se to zvětí, samozřejmě stane, pak když to budu chtět posést na čisto, ale chtěl jsem vám ukázat, že opravdu všichni kupují mulčovače drtiče. Za mě ta rotačka, když si ji přizvednete, je daleko lepší. Pokud to nepotřebujete na seno, jakože se na seno vzpomene vždycky opravdu až na podzim, teď jsem volal taky kamarádovi, říkal, že nepotřebuje, říkám v pohodě, tak to poseču. Takže jsem dneska tady tím traktůrkem udělal zhruba přes 2 hektary nějaké 4-5 pozemků, takže pěkná, kolik je hodin, pěkná práce, 5-hodinová, zhruba 5 hodin v traktůrku s přejezdem a tak dále, ale zase inspirace pro vás, kteří nepreferujete mít anglické trávníky v sadu. Já je nechci, jak jsem vám řekl, chci nalákat ten hmyz, chci nalákat ten život do toho svého sadu. Mám tady i ty budky, jo, ptačí, to znamená prostě 10 budek obsazené, jo, samozřejmě ptačí hnízda ve stromě, když ho vidím, tak to neošetřuju tím postřikem, ale podle mě ta symbioza je velmi důležitá. A zajímavostí je to, že opravdu vidíte tu rozmanitost, pestrost, jo, tady vám kvete jitrocel, to bílé, tady vám lítají včelí do sadu, čmeláci. Jo, tady jsem to nechal schválně zvedle, já říkám, nechám to, tady to samozřejmě zebralo tu špónu trošku, ale já jsem se potřeboval, jak říkám, zbavit té metrové trávy. Takže jsem nechtěl, aby to lehlo, ona se potom cupuje. Zubové sekačky rád nemám, takže když vlastně to jedenkrát položíte, tak se vám to do toho znova zaplete, pak musíte zastavit a vyčistit to, takže zase možná jsou dneska nějaké už třeba lepší, ale ten princip si myslím, že je pořád stejný, takže na mě rotační sekačka, jo, prostě jednobubnová, dvou, tři, já mám teda tříbubnovou, jo, si myslím, že je super, a nebo případně teda ten drtič, jo, ale za mě zkuste popřemýšlet i nad tím, nad tou přírodou, že ne, vždycky všechno musí být pintlých, to znamená, pomožte tomu hmyzu, té přírodě k tomu, aby se přirozeně rozmnožovala, i třeba pomocí těch travín, takže za mě tyhle metrové trávy prostě možná jak pilové jsou, možná některé alergiky dráždí, já jsem teda taky alergický, mám na sebe semínek hafl, ale nad tím dobrý, takže teď jsem dal prostor těm nižším rostlinám, aby se teda ukázali ve celé své kráse, třeba tady ty žluté, viděl jsem tam svízel, siřišťový a tak dále, takže říkám, nejsem úplně botanik, už jsem to dlouho nestudoval, ale pokud tady někdo sleduje a chce napsat komentář, budu rád, nebo mi hoďte maila, můžeme to potom prezentovat i touhle cestou a ať se poučí ostatní sadaři a lidi, kteří mají sklon k té přírodě. Takže za mě asi takhle všechno. Říkám, právě že ten soused to seče tento rok, tento den stejně, takže uvidíme rozdíl mezi podrostem, vlastně po mulčovači a podrostem po rotačce. Dneska říkám kus práce, jsem s ním spokojený, mulčovač jsem si dneska nevzal a myslím si, že splní to svůj účel. Takže za mě všechno, já se loučím a mějte se hezky. Ahoj.